Zamiast
tem dublança. Caraca, tentei contra! Thank you.
No, myslím, že zatím vidíme velice vyrovnaný souboj. A pánové, poslední kolo rozhodne. Nevidím teda rozhodčím do bodovacích lístků, ale vidím ten zápas. Sekundanti z ringu. Poslední rozhodující čtvrté kolo. Opa, musíš, jo? Na to rozkaze. Blíž těmu, Pavle. Já, to je ono! A blíž těmu ještě jedno. Jdi, nejenom dva. Jelej, Pepo, ty musíš kasovit. Tak a dělej ty úvěry teď. Poslední kolo, dělej. Dělej teď. Ty musíš kasovit. A zbylí dva dávají vítězství Pepa Leon.
Ale oba dva kluci, super výkon. Pěkný zápas, děkujem.